Tento jazzový orchestr vede dirigent Jevgenij Ponomarenko. Mažorecky vede paní Věra Bachtiarová. A jenom připomenu, že mažorecky tohoto souboru mají ve svém středu druhou vicemis festivalu FIJO 98 Ludmilu Bruchanovou. Mažoretky Nižného Tagilu jsou dívky, které prochází akrobatickou a baletní průpravou. Mažoretková skupina i orchestr, které jsou populární a vysoce hodnoceny nejen v oblasti Nižního Tagilu, ale i široko daleko v celém Rusku i v zahraničí. Vztahy mezi Tagilem a Chebem přestaly být politickou záležitostí a jsou to vztahy dvou měst, které mají určité možnosti a které budou spolu hledat, jak tyto možnosti využít. Vzhledem k tomu, že se zkracuje vzdálenost mezi Tagilem a Chebem, ruský Aeroflot má pravidelnou linku do Karlových Varů, já se domnívám, že tyto kontakty nyní budou intenzivnější a že překonáme tu vzdálenost a že perspektiva našich vztahů je nepochybně nadějná. Festival dává našemu městu možnost, aby se setkávali mladí lidé z různých zemí, aby se poznávali, protože to je prostřednictvím hudby a prostřednictvím tance, tak je to velmi srozumitelné bez ohledu na různost jazyků. Váš orchestr se velice líbil a přestože vystoupil vlastně na začátku toho programu, tak lidé velmi cenili jeho vystoupení a dokonce zazněly hlasy, že to je velmi vítané zpestření, protože sem lidé z Tagilu přijíždějí svobodně a myslím si, že je tady ještě určitě uvidíme jednou.